Představujeme vám polyesterové tmely značky HB Body. Tmely se používají na lokální i celoplošné tmelení nerovností a otvorů různých povrchů. Díky šíři produktů je lze použít na kov, nerez, hliník, pozink, chrom, ale také plast a dřevo. Potřebné množství tmelu a tužidla si připravíme na míchací podložce. Tužidlo je součástí každého tmelu. Poměr tmelu a tužidla je uveden na obalu. Pro ukázku povrchů tmelů jsme si tmely nanesli na testovací kapotu vozu. Na kapotě uvidíte strukturu jednotlivých tmelů po oschnutí a současně po broušení keramickým kotoučem Smirdex s hrubostí P120. Všimněte si, že některé tmely v sobě mají drobné pory nebo bublinky. Jejich odstranění se provede buď další vrstvou jemného tmelu F220 nebo P218 Glaze a následného broušení hrubostí P180. Tmel F290 Multifiller. Ultralehký tmel s vynikající přilnavostí a elasticitou. Hladce se roztírá a má minimální pórovitost. Rychle schne a snadno se brousí. Tmel 211 Bodysoft. Jde o univerzální tmel na všechny povrchy, včetně nerezu a pozinku. Rychle schne a skvěle se brousí. Tmel F232 Univerzál. Tento tmel má skvělou plnivost a přilnavost na všechny povrchy, včetně skvělé přilnavosti na pozink. Dobře se brousí. Tmel F220 Bodyfine. Extra jemný tmel, vhodný pro tenké vrstvy a dokončovací vrstvy. Má skvělé vyrovnávací vlastnosti. Snadno se brousí. Povrch je hladký, neporézní. Tmel F250 Body Fiber. Tmel se středně dlouhým skelným vláknem. Poskytne vysoce odolný a elastický povrch. Pro větší nerovnosti, malé díry a skorodované povrchy. Snadno se nanáší, rychle schne a snadno se brousí. Tmel F217 Fiberlight. Odlehčený tmel s krátkým skelným vláknem. Poskytne vysoce odolný a elastický povrch. Pro větší nerovnosti, malé díry a skorodované povrchy. Snadno se nanáší, rychle schne a snadno se brousí. Tmel F222. Speciální tmel na plasty, ale i kovové povrchy. Vysoká elasticita, mechanická odolnost a přilnavost k plastovým povrchům. Snadno se brousí. Vytváří dokonalý povrch bez dírek. Tmel F202 Zinc Plus. Speciální tmel na plasty, ale i kovové povrchy. Vysoká elasticita, mechanická odolnost a přilnavost k plastovým povrchům. Snadno se brousí. Vytváří dokonalý povrch bez dírek. Tmel F255 Body Alu. Speciální tmel s hliníkem i pro větší tloušťky se zvýšenou odolností proti vibracím. Vhodné pro kovové i dřevěné povrchy. Rychle schne a snadno se brousí. Dokonalý povrch bez porů. Tmel F218 Glaze Filler. Speciální dokončovací samonivelační tmel pro vytvoření skvělého hladkého povrchu nebo pro opravy malých rých. Snadná aplikace a broušení. Povrch zcela bez porů. Tmel F980 Fine Filler. 1K jemný tmel. Ideální pro vyplňování malých rých, dírek a jako dokončovací krok. Lehce se brousí.